Ažiňa Ačiňi. Ár. Já jsem Septim a jsme tady u dalšího 2v2. Jak víte, po naší dlouhodobé absenci se nám hodně daří. Takže sami nevíme... Kousu do hnusný mandarinky, mle. Jak to chutná? Tak suchý z nosu, mle. Tak to je dobrý ještě. Jak to nechutná govna, jak to dobrý. Já vím, v této oblasti si mistr. Řekl jsem něco, co jsem neměl? Nějaký vlasy. Jinak výtečná. Výtečná mandarinka s vlasama. Já jsem byl totiž toho ve Windowsu a posílal jsem věci Mirror, tyhle. To mám tak rád. Posílal jsem výzkumníky, ne věci, výzkumníky. Ano, lidé nejsou věci. Základní poznatek. Ale taky to tak není někdy pravda. Může nějací lidi jsou čuráci, skurvení čuráci. Čuráci jsou věci. A čuráci jsou věci. Ale můj čurák, aspoň, to je osobnost. Má i titul? Pan čurák. Meredik. Meredik. Ty jak mě nás píše, vole. Nevím, kdo mě píše. Nějaká čupka. Raus. Bude to posílka v 18.30? Jak to víš? To je náš kamarád, ale on je takový... Půl už. Pomalejší. Nebo pomalejší. On nedokáže si zapamatovat věci. On není nějak postižený, to je o to smutnější. No právě, on je naprosto normální, ale prostě má blbou paměť. A chodíme do posilovny a každý týden, každý den se nás ptá, co budeme cvičit. Že tam je těch cviků tak málo. No a po každý cvičíme v 18.30 a on se teď zeptal, kdy to cvičko bude. To je forget. No, půjdou rychle asi kluci. Nebo expa. Můžeš se podívat? Teď nebude ještě, ale... Ale k tomu Zergovi. Ten šel 14, rychlou. No ale nevíš co. Zerlingy má. Bez expy, bude puštinek. Už má spít. Zůstaň na rampě, já ti teď nepomůžu. Jo. Nebo taky... Ty pičo, mají u tebe jak sraček, vole. Kurva, jsem tam nestihl.
Dobré. Já mám postavenou expu H. Ty vole, pojď, tam je uzavřen. A nemám co, teďka mám jednu vojtry. Ty vole, no to, to není dobrý. Co u tebe zas? Já ti nemám jak pomoct tam. On mě tam zavře. Mu zničím pilony. Ty vole, ve dvou vteřinách všechny proby, všechny. Ty vole. Jdu furt pryč, furt absolutně. Nemáš něco navíc, mám jednu probu. On nemá expu ten kokot. Nemá, molin. Tady to vypadá na blink nebo na dítička. Budou dítička bez tak. Tak udělej scan, prosím. Nemám, jak se to jmenuje, gas? Si dej request. Ty vole, ten je tam, ty vole, ten je tam zastavený stalkrama jako prase, jo. Už mám 10 pracovníků, paráda. Ah, to byla taková divná hra na začátek. No nechápu, jak on může mít s jednou bázou 143 EPM, vole. Vždyť tam není co klikat, ty vole. A s těma zelingama taky vůbec neklikal. Čo nepochopíme, čo nepochopíme, Už to tak bude, teram teram, jajajaj. Tohle je pěkně dementní mapa. To nemám rád vůbec, proti nikomu. Ne? Proti nikomu nemáš rád tuto mapu? Proč ne? Je na píču. Jo. Jdej do prda. Chili. Zmrde. Já půjdu proxy. Stargate. Tak já půjdu proxy. Zary. Overlord. Jo. Co dělá jak? Máš na to nějaký grip? Ano. No, musíš speciálně postavit Overlorda a speciálně ho tam poslat. A můžeš to nějak posrat, nebo to je ne...
Jde to pěkně skurvit, no. Blbůvzdorný jsem chtěl říct, tak nevím, proč začínám D, vole. Blbůvzdorný a začíná ze zde. Jo. Jsi pěkně skurvený. No. Ta ročníkovka úplně rozmrdává. Jo, já se z toho úplně na prášky, ne? Furt něco dělat, vole, nepotřebního, ale končímu. Kasínek, no jo, jak jinak, že? No jo. Můžu se podívat na... na druhého. Ten jde bez gasu, expu. Tak na toho běž. Nebo na toho s tím gasem, já teď nevím. Jsem v rozpacích. Jo, zkusíme. Favorite Builde na turnament. To je hodně dobrý build, ale proti Teranovi strašně silný. Jo. Ale když udělám minu, tak je to na piču. Musíš uvidět, no, a dát si pozor. Musíš tam bejt a fokusovat to. Jo, je Reaper, mám. Jde druhej. Pílo, ne. Doufám, že přes to oko neuvidí. Neuvidí. Máš supply blok, víš to? Vím to, no. Tebe. Jdu potrestat toho rýpaře. Jež. Ten u sebe nebude mít žádný vojáky. Dělá s tým a maraudry. Zdrhá přede mnou, teď netěží. Nice. Tak tak. Tyhle zase supply.
Taky už jede s tím. Budeš na to připravený? Asi jo. Ten druhý je úplně prdelý. Jde, Mariňák 1-1. Kam? Kam jde? Budeš jít drý? Jo. Jestli máš anti-air, tak tady mám medivaky. No, nemám ale nic. Macha. Asi tady budu potřebovat pomoc. Tam nesmí expandovat. Bacha, tam na vrchu je to tank.
za náma. Musíme mu zničit tu boldu tady. A on tady žádnou nemá, nebo odletěl. Bacha, tady ti jdou. Drop k tobě. On neví, že jak je na tomto reveal. Já nevidím nahoru! Jak Teranovi prostě zničíte Baraxi, tak je konec. Bože, on i když má suroviny, tak prostě nestíhá utratit a to je prdel. A GG. Ger, teď jsem se do toho zažral, ani jsem nic neříkal. Taky. V 15 minutě jsem byl skoro max. No, to je tak, když se jede ekonomická hra. Nechápu, jak mohli mít 180 APM, když tam dělali úplný hovno. Náhodný kliky. To prostě nechápu, mě by to nedalo a podíval bych se schválně. Já se jdu podívat na záznam, mě to nedá, vole. Já to prostě nechápu. Jak takový idiot, zrovna ten, co jsme ho tam zničili, víš co? Jak on může mít 180 APM, když tam neměl ani s čím klikat. A teďka řeknu větu do pranice. Každá holka ti může padnout k nohám, stačí jen dobře trefit bradu. Ano. Nebo cihla. No, teďka udělám něco málo té roče kňovečky. Ty čat, vůbec už to nechci otvírat, ale musím. Jo, roční kovečka, no jo. No. Jo. My jedem okolo 300, občas 400, nějak 200 průměrné. Máme my 3 a Snopers jede v klidičku tam 0. 80, 88, 90. No tady vidíte, jak je Protoss, když ještě není Blink nebo Stormy, tak tam prostě není co mikrovat. Tak co se... Nepředřu, ne? Když od nich nic, tak bude nějaký nic.
mikrovat v bázi, to promiň. Ne. Ty vole, nechápu. Co tam dělá, ty vole? On právě poslal 5 pracovníků na to, aby postavili domeček. To je dobrý. No, tak to je myslí na lidi, no. Aby se nepředřeli. To je cigánská prácička takzvaná, protože on tam to, tam jeden pracuje a 4 se na něho koukají. Hej, Fero, děláš to blbě, hej. On prostě nemikruje ani ty vojáky, že by třeba ty slabý posílal dozadu. Prostě jenom to tak naklikne. A má prostě 300 APM, vole. To je jako furt mačka a klik dopředu a klik, do, klik dopředu, nebo co ty vole. To je možný, no, vole. Tohle já třeba nedělám. Já to udělám jednou. No právě, jednou a pak kontroluješ jednotky ostatní, a ne. To jsou zmatenci. Ty furt nahráváš, co? No tak jasné. Tak už to vypni, až jsi do prdele. Vypadni, já tady zůstanu klidně sám, ty hajzle jeden. No tak já vás zdravím tady, Stanislav. Já si jdu dělat nějaký věci, abych mohl pokračovat ve dalších věcech. Ne? Protože bez věcí se člověk nehne v dnešní době. No pak půjdem do té posilky v 6, no. 18.30. To je za hodinu a půl, no tak musím něco udělat. Ty vole, nechápu, hoši, nechápu, hoši a holky a páni a dámy a dědečkové a babičky, jak on prostě, jak on může mít ten zelený, jak může mít tolik APM, oni opravdu, opravdu klikají při boji, on má prostě nakliklou armádu a dává a klik a dopředu, a klik a dopředu, a klik a dopředu, a klik a dopředu, a klik a dopředu a takhle to kliká jak debil a čeká, že se něco stane. To třeba ten fight, co byl tady, tak by mě mohli zrušit celou tu bázu, protože na to vojáky měli, ale on prostě nic nekontroloval a jenom klikal a klik dopředu, a klik dopředu, a klik dopředu, a klik dopředu. To radši mějte těch 30 APM, ať si všichni myslí o Teranovi to, co se má, že mu stačí se Steamem a klik, ale prostě kontrolujte ty jednotky, že prostě když to nakliknete, tak odznačte si levým tlačítkem, víte co dáte, označíte jednotky a dáte a klik a kliknete dopředu nebo za tu armádu, kam chcete jít. A teď to odkliknete znova levým tlačítkem, ještě jednou kliknete tím levým tlačítkem a postupně si po ty jedny jednotce takhle označíte, kliknete dozadu, označíte, kliknete dozadu a takhle pomale posíláte dozadu. A ještě lepší naklikat přes shift, že když máte ten Steam, tak ho označíte, kliknete dopředu a dáte shift a s, aby se tady zastavil. A nebo shift a ačko, aby šel zase zpátky bojovat. Aby tam stříleli ti, co mají víc života. Já chápu, že to padá rychle, ale prostě i tady tyhle ty malé věcičky prostě dávají ten damage navíc a dokážou udělat víc škody. Blbý 3-2 rouče navíc a prostě ono to jde pak poznat. To, tomu se říká, tyjo, já jsem zapomněl jeho jméno, za Terany hraje. Je to Hrozein, tak mu říkají Spoon Killer, protože on tady po těch malinkých věcičkách, na kterých ostatní si myslí, že nezáleží, tak on tady po těch malých, tady po těch malinkých detailech, tak on prostě on vás dojebe. On nikde jinde neudělá chybu a prostě tady tyhle ty, na tady tyhle ty malých věcech mu záleží, on to kontroluje a prostě se mu říká Spoon Killer. Spoon je lžička, tak vás prostě umlátí lžičkou, jak je to video, jak tam mlátí několik let
ta smrtka s těma lžičkama na konci, se mu ta lžička zlomí a on pak odhrne kabát a má tam dalších 500 tisíc lžiček. No tak to je prostě to hrozej. On tady po těch malých detailech to odposílá dozadu, sem tam zabije od tady kvůli těm detailům o pár, o těch třeba o 3, o 4 vojáky navíc a prostě tady pomocí tady toho vás prostě ujebe. No a to je od nás dneska tak asi všechno. Hezky dva záznamy, máme tam dvě výhry dneska, jednu prohru a jinak to bylo docela hektické. Ta první hra, co jste viděli minule, ta byla, ta nám dala. A vlastně my hrajeme hned tady potom, takže dokázali jsme se z toho vzchopit. No nic, tak díky za bezlajky, za nějaké hezké komenty pod video na Facebook nebo na Google. Na Facebooku nám dejte samozřejmě like. Plánujeme ten livestream, ale ještě to nemáme nějak tak extra vychytaný a teď bude zkouškový na VUTčku a Snooper bude odevzdávat ročníkovku, tak je to teď nabitý docela dost, ale tak se omlouváme teda, když tam nebude jeden den video, pokusíme se ten další den tam dát třeba dvě videa. Tak jo, tak se mějte, mám vás rád, zdravím nový odběratele a mějte se krásně, ahoj.